Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh tragické lásky v tragické době. Komedii o mladém úředníkovi, který odchází na vojnu. Nebo psychologický příběh muže, marně hledajícího naději. Romeo, Julie a tma. Dva muži hlásí příchod. Nebo 322. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.